Tohle všechno je možný i díky patronům Rybománie. Takže jestli se ti moje tvorba líbí a rád by si mě podpořil, můžeš se stát jedním z nich. Jestli se tak rozhodneš, budeš si užívat řady výhod. Uvidíš a uslyšíš bonusovou část tohoto rozhovoru, budeš mít dřívejší přístup k mojí tvorbě, dopředu budeš vědět, kým budu natáčet a můžeš hostovi položit otázku a je toho mnohem víc. Všechno to zařídíš na www.rybomanie.cz a nebo přímo na www.patreon.com lomeno rybománie. Všem stávajícím patronům moc děkuju. Rybářská sociální síť Fishsurfing představuje velkou novinku. Storíčka jsou dneska nedílnou součástí sociálních sítí a ani Fishsurfing není pozadu. Stories tady ale vydrží 72 hodin, takže si v pondělí v klidu prohlédneš obsah z víkendu a nicky neuteče. Navíc je tady možnost podívat se na tzv. World Stories, což je výběr toho nejlepšího napříč zeměmi. Jestli ještě nejsi na Fishsurfingu, tak to rychle naprav, protože brzy tam budou úplně všichni. Sponzorem podcastu je rybářská sociální síť Fish Surfing. Rybománie! Místo pro všechny rybomaniaky. Ahoj, zdravím všechny rybomaniaky a vítám vás usledování a poslechu další epizody podcastu Rybománie. Mým dnešním hostem je prvoligový závodník a reprezentant v plavané. Taky ve feedru, loni dokonce v metod Feedru. A člověk s jedním z nejzajímavějších rybářských životopisů, jaký jsem kdy viděl, Petě Klásek. Ahoj, Petě. Moský, děkuji, že jsi dorazil. Není za to. Máš to hodně daleko. A já možná ještě, než se dostaneme k tomu, vlastně proč jsi tady na jihu, tak musím trošku dovysvětlit ten životopis. Jo. E, normálně lidi mi vždycky posílají vlastně něco o sobě, tak Petě mi poslal takový opravdu jako sloch, musím říct, to nejdelší, co jsem viděl, ale za to jsem samozřejmě strašně rád. Já, když jsem to četl, tak jsem si, víš, že jsem si připadal, jak v tom filmu, Forest Gump, jak on na té lavičce vyprávěl ten život těm lidem, oni mu nevěřili a ono to všechno byla pravda. Já jsem si říkal, s tímhle člověkem, kdyby to byla čtvrtka těch věcí, to, co už se všechno prošel, tak by to úplně bohatě stačilo na, na celý podcast. Takže budeme to muset vzít dneska malinko hopem, aby jsme vůbec tam dostali tak nějak všechno s Peťou. Uh, než pustím vlastně ke slovu, tak jsem říkal, ty to máš daleko, to lidi konec konců uslyší, že, že nejsi zbojějc a ty se tady vlastně proto že po zítří vlastně začíná mistrovství republiky v plavání. Mm -hmm. Tady na jihu jste s tím spojil, kde to máte vlastně? Uh, no je to v Nových Dvorech. V, v, na, v Nových Dvorech a je tam mistrovství republiky vlastně v, ne, dneska je středa, takže ve čtvrtek máme nějaký první trénink jako týmový, v pátek oficiální a sobota a neděle jsou závody. A to je vlastně jednotlivců nebo týmu? Přiznám se, že ani nevím. Obojí. Obojí. Já. Je to probíhá jasně jako, jako zároveň. A ty jsi vlastně s týmu s Frantou Hanáčkem, říkám to správně, já. že jo, toho jsme tady měli. Kdo tam ještě s váma vlastně? E, Roman, Roman Pokorný a chytá s náma, nebo takhle, my jsme tři jako stabilní členové a pořád máme trošku problém dopasovat toho čtvrtého, takže s náma ty ligové soutěže chytá jeden kluk ze Slovenska, Mirosantus který ale bohužel pro nás tady k, bude chytat se svým slovenským týmem, takže Aha. jsme museli sáhnout zase do další rezervy, kde máme francouzského vynikajícího závodníka Denise Sekulu, který s náma bude tady chytat. Takže my máme více lidí na té pozici čtyři a vždycky podle momentální situace a možností těch lidí někoho dosazujeme na tu pozici čtyři. Mm -hmm. no. mm -hmm. Jak čekáte místní? No tak jako vždycky chceme vyhrát. Vyhrát. No a loni, jak se vám podařilo tohle? Vyhráli jste? Hmm. Hele, mě jak? tady Franta říkal, že vlastně jste to vy a jsou to konopásci a pak dlouho nic. Je to, je to tak a já jako kdyby upřímně tady toto, když si mě zeptáš, jak jsme dopadli loni, tak já vzhledem k počtu těch závodů, které za ten rok absolvuju, tak ti to fakt neřeknu. Ne, že bych to nechtěl říct, ale já si fakt nepamatuju, kteří jsme byli loni konkrétně na mistrovství republiky, protože to je jednorázový závod, který jako kdyby pro nás nemá až tu úplně top prioritu, jako pro nás je vždycky nejvíc ta první liga, která se chytá celý rok a tam bych ti to řekl, že jsme vyhráli <laughs> e, za ten rok, ale na to mistrovství republiky říkám, není to pro nás jako absolutně prioritní ten závod v rámci toho roku, jsou jiné důležitější závody. Rozumím, jak dlouho se třeba připravuješ na takovýhle mistrovství? E na to, na to je jako kdyby odpověď jednoduchá, vůbec. Ne? Jo, vůbec, protože já ty závody jedu. Já začínám v půlce března, mám první závody. to jsem to takhle, takhle měla, mám to vě, většinou, že v půlce března začínám, končím někdy v půlce listopadu. No a v té době jako mezi tím je maximum je jeden nebo dva víkendy, že nemám závody. Takže já nemám žádný čas se připravit na závody. Já vlastně jedny jsem teďka skončil, v neděli jsem skončil na Bečvě, jsme skončili feedrové závody. pondělí, úterý v práci, ve středu sedím tady, čtvrtek, pátek, sobota, neděle u vody, příští týden zase, další týden zase. Takže já se připravuju pořád. Jasně, jasně, jasně. Takže tebe mají taky doma rádi, stejně jako Frantovi. Jo, máme, máme to tak podobně, no. no a myslíš třeba jako, máme to za, za dva dny, to už asi nervozitu před závodem a to už si hmm. u takhle zkušeného závodníka no. asi neexistuje, To, taky. To není, no. To už za, za tu dobu, co to dělám, jako kdyby tu plavano a za to množství těch závodů, tak to je věc, jako kdyby u mě, to nemám nikdy a nikde, jako, že bych byl nervózní. Jako samozřejmě, když jsem s tím bojoval, jak jsem začal chytat na těch závodech, měl jsem s tím jako obrovský problém, jako okay. starý, tím si to v hlavě srovnat a došel jsem až tak daleko, že jsem si hledal, jako kdyby přes sportovní nějaké psychologii a potřeboval jsem si to jako taky v hlavě srovnat, protože když jsem seděl na tréninku nebo sám u vody, byl jsem schopný chytat úplně jinak, než potom v průběhu toho, toho závodu, mm -hmm. kdy mě to často stahovalo a měl jsem s tím problémy, kdysi na tom začátku, ale potom postupem těch let a získanýma nějakýma zkušenostmi a něčím jsem tady toto odboural a určitě v dnešní době nemám nic takového. A to je strašně zajímavé, to je strašně zajímavý, spoustu lidí, který závodí, mi vlastně tady řekli, je to všechno v hlavě. Člověk by řekl, že přece jenom tady bařina už není takový sport, ale ty jsi dokonce vyhledal sportovního jako kauče, nějaký mentora, říkám to správně, jo, psychologa, jo. že jo? a pomohlo ti to? Určitě. Jo. Určitě, tak jsem si to nějak jako kdyby srovnal srovnal v hlavě a já jsem strašně, jakou mě problém byl v tom, že jsem byl přemotivovaný. Já jsem strašně chtěl a strašně pořád jsem to tlačil, i když i když to nešlo, tak jsem tlačil ještě třikrát tolik a ono ne vždycky je to cesta ono je to těžké jako vysvětlit jako normálním lidem, kteří, nebo ne normálním lidem, ale jako standardnímu rybáři, že o čem se bavíme, ale jako na té jako vyšší úrovni, nebo nejvyšší úrovni, ta hlava hraje hodně velký, je hodně velkou roli a je to určitě důležitý aspekt toho úspěchu, mm -hmm. je ta hlava. Mm – -hmm. Jo, protože když člověk má tu hlavu zkrátka čistou a jde do toho. Jde do toho tak nějak tak, jak má, jo, tak nedělá potom chyby, dělá dobré rozhodnutí v dobrý okamžik, nestrácí čas udělat to rozhodnutí o 10 minut dřív než, než ten druhý. Jo, a to jsou zkrátka věci takové, takové jako kdyby důležité. Mm -hmm, mm -hmm. Ono to takhle možná je vlastně v životě je skoro se vším. Ty, Určitě, si, ty, jsi si vybudoval jako velmi úspěšnou firmu, k tomu se samozřejmě potom taky dostaneme, tak asi, asi to takhle musíš mít se vším. Nicméně, Petě, aby já jsem si říkal, jak to dneska pojmout, jo, protože fakt jsem si to pročítal, a říkal jsem, to je neskutečný a hrozně jsem se těšil na to povídání s tebou. A tak jsem si řekl, nejlepší to bude vzít chronologicky. Tak to vezmeme chronologicky a převyprávíme trošičku ten tvůj život od začátku, čím ty jsi prošel. U tebe můžeme vzít úplně jenom tak hopem, vlastně, jak jsi se dostal k rybaření. A ti nestrácíme čas. <laughs> jako, um, ono, k rybaření jsem se dostal úplně jednoduše, protože jsem z z rybářské rodiny. Jo. A vlastně od malička neumím říct, od kolika ti let, ale zkrátka úplně od malička mám fotky někde ve třech, čtyřech letech, že jsem chodil s dědou na ryby, který byl naprosto jako fanatický rybář. Můj otec byl taky rybář, ne fanatik, ale byl, byl rybář. Takže já vlastně, kde moje paměť sahá, tak byly jenom ryby. A vlastně ten můj děda, ten na ty ryby chodil, nechci říct každý den, ale chodil strašně často. A já jsem vlastně od malička s ním na ty ryby chodil a a mě to neskutečně mě to bavilo, jako chytat ty ryby, když on byl jako kdyby rybář toho typu jako krmítko nahodit, chytit kapra, vzít dva kapry domů a to byl úspěšný den. Jo. Ale já, já jako kdyby tehdy jsem se v tom taky zhlídnul, a nebo zhlídnul, jak jsem byl malý, tak pro mě nic jiného neexistovalo, on moc nechytal jakože nějakou bílou rybu, něco. Jo, to, to bylo pořád jako takhle, ale jezdili jsme hodně každý rok na dva, na tři týdny na rybářskou dovolenou a a tam jako kdyby jsem začal, jo. potom někde jsem si udělal rybářský, rybářský lístek, začal jsem chytat i sám, většinou teda jsem jezdil, jezdil s ním a, a tak nějak jako kdyby vždycky jsem chtěl jako kdyby ty ryby chytat a víc a chytit ty dva kapry a domů, protože to bylo tehdy to kritérium toho úspěchu, že kolik těch kaprů jsme donesli domů s tím no, dědou. Jestli... No a potom to přerostlo, přerostlo, k tomu, že jak už jsem potom někde končil základní školu, začal jsem na střední školu, tak už jsem měl povolenky na více vod, nejenom tu svazovou, ale ještě na nějaké soukromé vody, takže už jsem nosil domů dva kapry denně, ale třeba osm kaprů denně a, a, samozřejmě nikdo nejedl ty kapry, takže jsem je začal různě prodávat, směňovat u nás jako za králíky, slepice, něco takového. A Hmm, Pamatuju si na takový úspěvný úsmě, moment, který někdy nastal v mých asi, já nevím, 13 letech, kdy nebyl tak, jako ne, v dnešní době jsou nějaké limity, kolik si člověk může odnést kapru za rok, tak ono tehdy po té revoluci to nějak ne, úplně, nevím, jestli to nedomysleli, nedopsali, nebo jestli to bylo jenom u nás na Severní Moravě, Aha. ale nebylo napsané limit na rok. Jo, bylo limit dva na den, ale nebyl limit na rok a, já, a tehdy se nepsaly docházky, jako v dnešní době se píšou docházky, tak tehdy se to nepsalo. Aha. No já jsem si ty kapry chytal, že dva, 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 dva dopisoval a jak mi došly stránky, tak z notísku, co jsem měl do školy, tak jsem vytrhl stránky, dolepil jsem si k povolence, protože to mělo stejné linkování, no a pokračoval jsem dál. A jak jsem tu povolenku potom vrátil, tak mi nechtěli prodat novou, že jsem chytil víc kaprů, než, než, bylo těch řádků v té povolence. A normálně mi ji fakt neprodali, jako ty hry. a, a tačka teďka musel jít na ten svaz a musel tam jako uh, udělat nějaký kraval, aby mi tu povolenku prodali i na ten další další rok, že to není nikde napsané, kolik jsem těch kaprů mohl mít. No a tam někde jsem, jako kdyby tady k tím končil někdy v roce, řekněme, 94, nebo ne, někdy, asi to pamatuju přesně, bylo to v roce 94, kde jsem, jako kdyby tady k tím skončil, s tím, že jsem jako fakt to byl stovky kaprů ročně, minimálně, myslím, že vyšší stovky, možná tisíc, tisíc dva tisíc, já nevím. A zkrátka to jsem dělal tady, to, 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 přiznám se k tomu veřejně a prošel jsem si tady k tím a dělal jsem to a tam někde to, to skončilo a e, všechno, jako kdyby uměna startovala, taková náhoda, protože já jsem vždycky chtěl chytit toho kapra většího, než, než bylo 40, než byla ta míra, protože když měl 50, tak jsem za to dostal, já nevím, většího králíka, nebo no, dostal jsem více vajíček, nebo něco, takže já jsem vždycky chtěl toho kapra chytit trošku většího. A pro mě takový ten zlom byl, že jsem, a už nevím, jestli jsem si koupil, dostal, nevím, jak jsem se k tomu dostal, byla knížka od Andyho Litla, která se jmenovala Chytání velkých kaprů a to bylo v tom roce 94, já jsem tu knížku přečetl za jeden večer, jsem ji přečetl a mi to naprosto, jako mi to dostalo ta knížka, že existuje i kapr třeba větší, než bylo pro mě nemyslitelné. už by měl 60 cm, yeah. a že můžou existovat jako třeba 15 kg kapři. Jo. To mm -hmm. já jsem, jako slyšel jsem samozřejmě o tom, že to někde existuje, ale, ale říkám, přečetl jsem si tu knížku a tehdy jako kdyby došel ve mě vnitřně takový nějaký zlom a já si to pamatuju to přesně, chytil jsem kapra, který tehdy měl jako přes 50 cm, takže jako velký kapr pro mě tehdy. Mm -hmm. Měl jsem ho doma ve vaně a už jsem tak přemýšlel, co s ním udělám, neudělám a donesl jsem si domů tu knížku, přečetl jsem si tu knížku a druhý den jsem vzal toho kapra, dal jsem si ho do igelitky a na kole jsem tehdy zajel k tomu rybníku, kde jsem jezdil chytat a pustil jsem ho zpátky. A ti lidi jako známí tehdy, co jsem měl, to vůbec nechápali, nadávali. Dej ho mi, když ho nechceš. Nikdo nepochopil, co se stalo. A já jsem tehdy v ten den přestal brát ryby a, a, a přestal jsem i chytat jako tím stylem, kterým jsem chytal předtím, že mm -hmm. že ty nás a něco a začal jsem nebo začal jsem, šel jsem zhánět nějaké bojlisy, které neexistovaly a v obchodě byly dva druhy, tehdy si pamatuju nějaký kormorán bojlis a možná nějaký, jestli začínal jetfish a, a nebylo nic, jo, ale já jsem měl tu knížku a chtěl jsem ty kapry taky chytit, jo, takže tam nějak začlo, Začal, začal můj takový přerod, jako kdyby v kapraře, že jsem začal chytat ty větší ryby, nebo chtěl jsem je začít chytat. No a začal jsem, začal jsem jezdit na ty na ty kapry a snažil jsem se jako kdy chytit ty ryby, no. ty, vě, ty větší kapry a nakoupit si s nějakou kukuřicí, smysluplně nakrmit, natáhnout ryby, chytit ryby a dopracovat se k něčemu, co jsem viděl v té knížce, jo. A tehdy přišly nebo byly nějaké informace, že jezdili lidi na Mušov chytat kde tehdy byl ten kapr přemnožený a myslím, že tam byl zákaz pouštění kapra a jezdilo se tam a byly tam ryby úplně jiných rozměrů než u nás a tam jsme se vypravili, tehdy jsem do taťky tak dlouho učel, až mě naložil do auta s mojím kámošem nebo s dvěma kámošem a tehdy mě naložil do auta a zavezl mě na ten mušov na týden, že tam ta máme být a my s nějakou kukuřici a s nějakým bojlisem, co jsme si koupili, jsme tam jeli na sedmičku. A, tam jsem vlastně poprvé chytil takového nějakého velkého kapra, který, který už nevím jako kolik měl, ale měl určitě přes 10 kg. a byla to pro mě jako kdyby monstrozní ryba a ještě mě to umocnilo v tom, že chtít takové ryby chytat a ještě víc a, a z, zkrátka tak nějak to začalo jako s, těma, mh, s těma kaprama. Mh, mh, mh a dělal jsem dlouhé roky, dlouhé roky tady k toto. Takže já vlastně potom ten další rok někdy v 95. roce vyšla první VHS u nás v Česku, kterou natočil Dalibor Hašpica, s kterým jsme se potom i seznámili a natočil vlastně, to se jmenovalo nějaký lov velkých kaprů, na mušově to natočili a zase jsem tam viděl, že chytají ty ryby pravidelně, nejednou chytají je, jo a a tak, tak, tak nějak, no. Jasně, jak ji do, do toho vstoupím, <laughs> aby jsme to úplně ne, nepřevyprávili celý, protože uh, je to strašně zajímavý. Ty jsi mi psal, že jsi byl vlastně jeden z, toho jsem se právě chtěl taky podržet, jeden z prvních lidí, který vracel ryby. Bylo to teda opravdu v té době, protože já se nemůžu pamatovat, v té době bylo nějakých 5-6 let, takže jako to bylo fakt takhle jako abnormální vrátit rybu zpátky. Naprosto, naprosto a já, já samozřejmě nevím, jestli jsem byl první, kdo pouštěl ryby, to, jasně, jsem, to jasně. nemůžu, netvrdím a nemůžu to ani tvrdit, ani to nevím, ani, jo, ale u nás na Severní Moravě, když jsem uh, ty ryby začal pouštět, tak já jsem nikoho takového neznal, kdo by chodil na ryby a pouštěl by je, když pominu, že pustil cejna nebo plotici, jo, že to nechtěl, ale jakože by někdo pouštěl kapry, já jsem nikoho takového neznal. Uhum, uhum. A ty říkáš vlastně, že si chytil kapra přes 60, že to bylo jako by, no, přes 50, velký kapr, myslíš, že v té době v těch vodách jako plavaly menší ryby právě, protože se víc odnášely, nebo, nebo prostě třeba si to v té době jenom nevěděl, neznal? Hmm to je těžká otázka. Já si myslím, že v dnešní době je jsou horní míry na, na, hodně vodách, že ti lidi ty velk, větší ryby neberou. Je větší podvědomí o tom, že nebo větší podvědomí, jako více lidí pouští ryby, mají ti lidi k tomu jako takový trošku bych řekl jiný respekt k té, vel, k té velké rybě a je to taková, nechci říct norma, ale když i ten běžný rybář chytne kapra já nevím, 65 cm, tak je jakási šance, že ho pustí. Mm -hmm. No, ale kdysi, když já jsem byl malý klub, tak to neexistovala, zkrátka taková možnost žádná nebyla a myslím si, že kdyby někdo takového kapra pustil, takže okamžitě volají jako psychiatry, psychiatra <laughs> a zavírají ho do svěraci kazajky. Jo. Takže taková možnost neexistovala a v dnešní době si myslím, že je celkem reálná. to je trošičku rozdíl v tom přístupu nebo v té mentalitě mm -hmm. těch lidí. No máš úplnou pravdu, protože já jsem vlastně někde v tom 65, 95. jsem si tak udělal povolenku, v 97, 8 letech řekněme, a je pravda, že i já, když jsem vlastně začal, tak pro nás bylo úplně normální, že všechno, co bylo míru, šlo domů. ale jako, ani jsem nad tím nepřemýšlel, až no. dlouho let potom, protože to byl takový ten jako. Když už to chytím, tak si to odnesu a budu pochválený, že jsem domů přines nějakou, nějakou rybu. To si možná pocitil v tom dětství taky, že jo? Si říkal, že no. si nosil domů stovky kapru. ještě jsem si vlastně říkal u toho dětství, já teda se přiznám, že nevím, jestli máš děti, ale jestli jo, tak jdou v nebo? Mám tři, mám tři děti, mám dva kluky a jednu holku. A jakože by šli v mojich šlepěch úplně, úplně, bych neřekl, oni jsou malí, jako kluk má dva půl roku, má ten nejmladší, mm -hmm. prostřední devět a holka má jedenáct, tak holka ta jako mám natočený videa, kdy si to bavilo, jako chytala je na děličku, všechno, ale teďka už jako vůbec už se na to nechce jít ani podívat a říká, <laughs> že to je oprus. A jako ma, toho prostředního to baví, třeba konkrétně včera, protože já mám u, u domu mám svůj rybník, takže včera přišel, taťko pojď, jdeme chytat a, a jde a, a chytá, jo, ale chytá, baví ho to hodinu, mm -hmm. jo, za hodinu chytne pár kaprů a... A včera už mi říkal, že ty líny musíme dát pryč, že mu furt berou ti líny a že chce chytit kapra. Máš tam líny, jo? Mám tam to, i, i líny a on chce ty kapry, protože třetí bojují víc než ti půlkilový líny, tak jasně, víc jasně. bojuje dvoukilový kapr a on chce furt ty, uh, furt ty kapry, no. takže ale jakože jako jede se mnou na závody, byl se mnou už letos určitě třeba třikrát, čtyřikrát na ty závody, že na ten víkend jede, ale že ne, nechci to lámat, nechci to lámat, že e, pořád si říkám, možná třeba za dva, za tři roky sám přijde a řekne, jo, taťko, tak pojď, ukáž, já bych chtěl začít, tak jako třeba od Frantianáčka syn, Jo, ten Jonda jezdí, závodí, baví ho to jo, a ten, ten, ti, ti, moji jako k tomu takhle neinklinují, tak. takže nechávám tomu volný průběh a nechci jim to jako zhnusit nějakým příkazem. Úplně jako. Plně chápu, ještě spoustu času to se všechno může ještě dávno xkrát změnit. Uh, Peťo, ještě mě jako zaujala taková věc, že si říkal, že v té době, kdy jsi začal chytat na Boilies, bylo Boilies věc, která skoro neexistovala, že byla možná těžký sehnat a že jste v takový té, řekněme, v té ka, kaprazině vlastně to tak jako začínalo, jak by si třeba srovnal tenkrát tu kuličku jako takovou versus tu, tu kuličku dneska? To bylo úplně něco jiného, to bylo úplně něco jiného a ono, Tehdy ty kuličky, já si úplně přesně nepamatuju, v tom, v tom, jak já jsem ty kuličky tehdy úplně poprvé šel kupovat, tak já nevím, jestli už ty Jetfish kuličky byly nebo nebyly, to si nepamatuju úplně přesně. Vím, že se prodávali. to si pamatuju do dneška Kormorán, takové třešňové jakési kuličky, ale jako kdyby ta kulička byla. Jako byla to kulička jako dneska, ale obsahovala téměř nic, to bylo uvařený nějaká strohanka se šrotem nebo mm -hmm. nějaké levné složky. Bylo to hodně navoněné a neobsahovalo to vůbec absolutně nic, jenom aby ten člověk si to otevřel, čuchnul, řekl, že to je super, ale s tou dnešní kuličkou to vůbec nešlo nešlo. Ne, srovnát. Nešlo se A když si na to začal chytat, tak byl se jakoby jeden z mála nebo se to začalo pomalu rozmáhat? Já jak jsem na to začal chytat. Zase nemůžu říct, že jsem byl první a jediný a nikdo a to nechci a nechci, nemůžu to tvrdit, ale byl jsem určitě jeden z mála lidí, kteří na to chytali. Třeba u nás na Severní Moravě jsem byl asi, nebo na Severní Moravě jsem hodně jezdil na Benešov, který v dnešní době je úplně meka těch kaprařů, kde jezdí a jsou tam obrovští kapři. A byl jsem tehdy téměř z určitosti jediný, kdo na to, mm -hmm. kdo na to chytal ale říkám, muselo, muselo uplynout pár let, než ty kuličky, než jsem to jako trošičku pochopil, že ne každá kulička chytne rybu, začali jsme si sami dělat kuličky, jo, mělo to jakýsi vývoj a nemůžu říct, že jsem si koupil nějakou kuličku v obchodě, dal jsem ji pod háček, nahodil do vody a začal jsem chytat velké kapry, to tak určitě nebylo. Mm -hmm, mm -hmm. uh, tak mě, jako tak napadá, ty jsi vlastně říkal ten dolní Benešov, já se přiznám, diváci už to ví, úplně nejsem kapraz vlastně vůbec, už mnoho let. A tím jsem jako tak chytal prvních pár let, samozřejmě klasicky krmítko, že jo, na průběžné a tak dál. A tam jsem skončil s tím. Takže Dolní Benešov se přiznám, že jsem ani neznal. Nevím, jak velká je to ostuda, možná velká, ale neznal jsem ho. A ty si mi dokonce psal, že vlastně, když se posuneme trošičku v tom příběhu, tak když jsi v té kaprařině byl čím dál víc a čím dál lepší, takže jsi tam dokonce jezdil čím dál víc a dokonce tam dělal průvodce? Jo, jo, to bylo, to bylo někdy. Hm... Já si nepamatuju přesně ty roky a není Jasně. to asi úplně důležité. Není. A byly to nějaké ty 90. 90. roky a já jsem vlastně se tehdy nějak, nějak, zase není to důležité, bavili bychom se dlouho, seznámil s člověkem, který tu vodu měl tehdy v nájmu, protože ona nebyla svazová, jako je dneska který měl nějakým způsobem v nájmu a já jsem ty kapry chytal jinde a říkám, tak zkusím to tady a on tím, že to bylo soukromé, tak já jsem pro něho byl zajímavý, jako kdyby, řekněme to obchodní artikl, že někdo tady bude chytat na jednou kapry a prodám víc povolenek. Tak na takovém nějakém principu jsme, začali, jsme se poznali. Já jsem dostal zadarmo povolenku a začal jsem tam chytat ryby, které jsem chytal úplně jiné než ti lidi, kteří chytali na to těsto nebo jo, chytali ty kapry, které odnášeli. A já jsem tehdy začal tam chytat kapry, kteří měli 8 kg, 10 kg, 12 kg, 15 kg. To byly nevýdané ryby a samozřejmě to byl pro něho dobrý obchodní artikel, že takové ryby tady jsou, poté si k nám zachytat. Jo. A, a takhle jsem tam vlastně začínal a on tím, že to byla soukromka a kupovali si tam lidi povolenky, tak mě nebo já jsem působili v takové roli, že jsem k té vodě přijel, prodal jsem tu povolenku, tu jako tehdy už chytě a pust a těm uhum. lidem jsem řekl, kde, co, jak funguje, nefunguje, protože zase bylo v zájmu, aby ti lidi chytli ryby a řekli to dalším lidem a ti lidi tam začali jezdit a na takovém nějakém principu vlastně jsem začal na tom dolním Benešově fungovat a vlastně teďka po x mnoha letech, kdy už je to zase svazová voda, ale troufnu si říct, že je to jedna e, asi z nejlepších zarybněných vod v republice, kde, kde je minimálně pět kapru přes 30 kg chycených mm -hmm. vpuštěných. Mm -hmm. A troufnu si říct, že neexistuje v České republice voda s takovým potenciálem, s množstvím kaprů. Jo, ale to, co bylo mezi tím, co jsem dělal já a mezi dneškem, to je strašně dlouhý příběh obsáhlý, který jako v dnešní době tam generuje jako obrovské množství velkých ryb. A v létě si tam téměř nejde sednout, má to asi 120 hektarů, a nejde si tam sednout, jezdí tam celá republika, mm -hmm. je to tam zkrátka člověk vedle člověka mm -hmm. a chytají se tam fakt asi největší kapři v republice. Mm -hmm. no. Hele, myslíš, že tam ty třicítky plavaly už tenkrát, nebo díky ne. tomu, že ne. ne. Díky tomu chyť a pust, dneska se ta reba dostane. Jo. To, to stoprocentně, protože já jsem tam tehdy, já jsem měl ještě potom pár kámošů, s kterými jsme tam jezdili a trávil jsem tam fakt jako kdyby dlouhé týdny na, na těch rybách, Jo, v součtu toho roku určitě měsíce jsem tam trávil. A vůbec jsme se na takové ryby nedostali, protože tam nebyli. Oni prostě, prostě dorostli, protože se museli začít pouštět. Dala se vrchní míra, e, začalo tam jezdit víc a víc lidí, kteří začali krmit, a v tom je ta pointa, že nejenom ta přirozená potrava, ale i to množství napadaného krmení do vody, vysokoproteinové kuličky a, a zkrátka to nejsou ani stovky, to jsou podle mě tuny za rok, co tam napadá a ty ryby z toho mají strašně, strašně hodně živin a rostou a rostou a rostou a to je ten důvod, proč ty ryby tam jsou tam vel, tak velké, ale v tu dobu, jak my jsme tam chytali, tak za x let, jako co jsem tam jezdil, tak e, si tak matně pamatuju na třeba jednu, dvě ryby, které atakovali 20 kilo. Jo, ale neměli ani, myslím, že 20, že největšího jsme chytli třeba 19 za půl kilo a jinak jako tam bylo gro kapru 8 až 12. To, to tam bylo a většině nebyly. a říkám, změnilo se toto. Uhum. Uhum. A ty říkáš, začalo se krmit uh, i krmení, jakoby, jak dneska, že se krmí velmi masivně, tenkrát třeba nebylo tak úplně uh, jako klasický nebo typický? Ne. ne, To vůbec nikdo tam nedělal. Uhum. Na tom, u nás, jako kdyby byl standard ten, na severní Moravě mluvím, protože ne, ne, nevím, nevím, co bylo ve zbytku republiky, yes. ale u nás na severní Moravě byl základ jako kdyby chytit ty dva kapry do té síčky, tak, aby se to jak se říká, rentovalo. Mm -hmm. Takže mm -hmm. jako kdyby nakrmit a jako hodit do vody, já nevím, stovku a chytit dva kapry, kteří měli hod tržní hodnotu taky stovku, tak to nebylo jako to nikdo nechtěl. Mm -hmm. Každý chtěl do vody hodit nic. A chytí ty dva kapry. Jo, a já si dokonce pamatuju, že na tom Benešově byli borci, kteří to dotáhli úplně jako kdyby do maxima, tady k tu úspornost, že oni si namíchali tu krmítkovou směs nebo něco, co dávali na olovo. Doma to naplácali na to olovo, krátce to povařili ve vodě, ať mají fakt jistotu, že jim to z toho krmítka nespadne. Pak přišli k vodě, napichli kousek rohlíku na, na, na háček, nahodili No a takhle chytal celé dopoledne a potom jak odcházel domů, tak to z toho krmítka sundal, to, co mu nespadlo, no a doma nakrmil králiky. A když a kdy se mu podařilo do toho chytit jednoho kapra nebo dva, tak to byl bonus a, a samozřejmostí tady těch rybářů bylo jezdit na kole, protože motorka něco žere, auto něco žere a u nás jako kdyby ten kraje takový trošku jiný a takhle to bylo u nás. Mm -hmm. Takže u nás bylo jako nemyslitelné, že by někdo něco házel do vody. Mm – -hmm. Takže ty jsi tam jako opravdu s tím pouštěním na začátku byl jak pěs na voko, tak už to, tak už to, tak už to chápu, uh, to je strašně zajímavý poslucha, protože jsem že v té době, já jsem vlastně ještě, ještě ryby nechytal logicky, tak uh, když to vlastně člověk porovná s dneškem, tak dneska je to opravdu úplně jiný a jak tak vlastně tě poslouchám, tak Vlastně v té době teprve začínal být jako sportovní rybolovkým trošičku i sportem, Věk? do té doby to bylo opravdu ten čistokrevný lov prostě pro to maso. Jo, jo. Bylo to 100%, 100 u nás to takhle bylo, takhle já jsem to vnímal a neznal jsem nikoho, kdo by něco jiného, hmm. jiného u nás dělal. U nás hmm. to byl lov pro maso. Ty už se pěkně v té době vlastně začal být, protože se teď začneme postupně dostávat k VHSK a Makarlovi, Niklovi a tak dál, tak už si byl vlastně takovým tím kaprazem a se řekněme možná známějším v té komunikě nebo zaběhlejším tím ortodoxním kaprazem, ale když říkám komunitě, jak vlastně tenkrát vlastně fungovala nějaká kaprazská komunita, žádný sociální sítě, žádný mobily, minimum asi časopisů, jak to tenkrát bylo? No, neexistovala. Ona neexistovala a já jsem v té době, jako kdyby to na úplného začátku, jako úplně těch prvních pár let, no tak já jsem dělal, co jsem si přečetl v knížce, co jsem viděl na TV, co mi fungovalo a já jsem nikoho neznal, jako že bych někoho znal nebo měl nějaký kontakt. A ono potom postupem, postupem let, tím, že ty sítě nějakým způsobem vznikaly, byly nějaké rybářské výstavy, ať už v Praze nebo v Brně a začaly hlavně tehdy já si myslím, že takový jako kdyby masivně nastartoval ten boom, nenastartovala ani ta knížka, kterou já jsem četl, ani ta kazeta o toho Dalibora to nenastartovala, ale nastartoval to tehdy v mých očích Jardavítek s Milanem Zelenkou a s Deňkem Vaškem, kteří vlastně, to byl nějaký, už nevím, jak se to jmenovalo, to je jedno, ale tady ti lidi, kteří vlastně ten Milan zatím udělal nějaký biznis, udělal nějakou firmu, začal vozit nějaké kuličky z Německa a, a začali natáčet nějaké kazety, psát do časopisu nějaké články. Plus určitě u, u toho byl Jarda Těšínský, jo? ten u toho určitě byl taky, kterého já už jsem v té době taky znal. A ten u toho byl taky, protože ten tu firmu měl, já si myslím, že ty moje první kuličky byly od, od něho, nebo možná mm -hmm. já nevím, jestli on, on s tím začínal nebo jeho otec, to už si úplně nepamatuju, to není důležité, ale m, tam to nějak, jako kdyby začalo, že začal zatím být i ten biznis, protože předtím žádný neexistoval a tady ti dva lidi, a to byl ten Milan Zelenka, nebo ten ten Jarda Těšínský, tak oni zatím měli i ten biznis a tím pádem se to začalo tlačit do nějakých médií, které tehdy existovaly, ať to byl časopis Kaimán, sportovní rybolov, český rybář, e, rybářství, nebo já nevím, co tehdy bylo, ale začalo se to tam objevovat a pro ty lidi to byl magnet, že to taky chtějí jako chytit ty ryby a chcou si koupit kuličky a začal kolem toho existovat biznis mm -hmm, mm -hmm. a jak začal ten biznis a začaly nějaké výstavy a zač začaly se na to nabalovat lidi a začal nějaký internet, tak začala ta komunita vznikat. Takhle, mm -hmm. takhle mm -hmm. za mě to bylo. Mm -hmm, mm -hmm. No a teď si dostáváme už pomalu do té doby, kdy ty si začal točit ty VASky, a potkal toho Karla Nikla, tak jestli tak klidně to vyprávej zase dál. No, to nebylo úplně, že jsem mm -hmm. za, začal točit VHSky, potkal Karla Nikla, zase já nevím ten chronologický sled, jak, to, jak, to, jak to šlo přesně za sebou. Ale On to neví nikdo z těch lidí, takže oni nám nemůžou nic říct. <laughs> jasně, ale já to fakt taky nevím, protože už je to hodně let a nevím úplně přesně, jestli jsem první potkal Karla Nikla, já si myslím, že ne, já si myslím, že první byly VHSky, ono to zase zase bylo spojené, tady ti lidi, jak jsem říkal, jak se začínali tehdy Jarda Vítek a tady, tak se tady někde objevil nějaký Polák, který se jmenoval Tjacek Lorenz, on byl kousek ode mě, já jsem se s ním potom nějakým způsobem seznámil, skámošil a nějak přes něho jsem se dostal do, jako k německé firmě Sportex, která do dneška jako funguje, dělá pruty, a přes tady k tu firmu nějak jsem se dostal na Slovensko k Stanorafajovi, který tehdy byl takové něco, jak u nás byl Jardavítek, tak na Slovensku byl nějaký Stanorafaj, který prodával ty sportexy a zabe, zabe, jako měl zastoupení toho a zábe jezdil a chytal ty ryby. A já jsem vlastně pro mě to taky bylo blízko, dalo 100 km ode mě, tak nějakým způsobem přes přesto Jacka jsme se seznámili, jeli jsme spolu jednou, po druhé na ryby padli jsme si nějak, jako kdyby do noty, že spolu mm. můžeme jezdit. No a začali jsme spolu jezdit na takové jako fakt výpravy, jo, že jsme jeli a pamatuju si, že jsme na tom Slovensku na nějaké vodě seděli třeba dva měsíce v kuse. Jo. Jeli jsme do Maďarska. Byli, fakt? Jo, to jsme se seděli na jedné vodě, jsme z Katka seděli a, a, tam jsme natočili tu první VHS. Jo. A takhle jsme jezdili jako fakt na dlouhé výpravy, protože zase pro něho to byl biznis protože pro něho ty kazety byly reklamní a kupte si uh, nejlepší průd na světě a tehdy jako dnešní doba je úplně jiná. Jo. Tehdy ten byl sportek za nic víc moc neexistoval. Jo? Jo, jako, jako samozřejmě, já nechci říct, že neexistoval, protože si pamatuju, že byly jiné pruty, byly nějaké Sangery, něco bylo, vím, že Vlasta Vapiní něco prodával. Takže ne, není to, že neexistovalo, ale, ale bylo to v podvědomí tehdy té komunity Sportex byl top a on, on zatím měl ten biznis a dělali se soutěže v hodu do dálky a vždycky nejvíc nejdál se hodilo s prutem Sportex, ale to, <laughs> že zatím stál tehdy David Beran, který byl mistr světa v hodu do dálky, si tak matně pamatuju a házel jako jediný z otočky a chystal si ty pruty a ty šňury a ty navjáky, jo a, a bylo zatím jako strašně hodně jako věcí, co ti lidi neviděli No a potom on přišel a takhle to tam hodil a, a ostatní hodili o 50 metrů díl a, a Kratší ublíž je? a udělala se reklama, tak dívejte se, tak tady se, s tím prutem 160 a s tím 200, no tak který chcete, že. No a já jsem vlastně tehdy s tím Stano začal na ty kapry, kapry jezdit a jako pro mě to nikdy, jako já jsem to nedělal, protože by to byl biznis, mě to bavilo, ale jako s ním jsem jezdil, no. Dělali jsme nějaké ty VSky, jsme natočili nějaké na Slovensku, které tak si pamatuju, to bylo nějaké putování za slovenskými kaprami 1, 2. Točili jsme pro slovenskou televizi, tehdy Slávo Pavle měl asi jeden z prvních pořadů, které jsem znal, jako čistě rybářských, i v Čechách i na Slovensku, který se jmenoval Ryby, Rybky, Rybičky. A ten Slávo s náma potom jezdil. A to mě říká, ale nevím, jestli je to je možný. Je to možný? Asi já nevím, jestli to dneska existuje nebo uh -huh, neexistuje, uh -huh. ale tehdy, jako kdyby to byl fakt jeden, já si myslím, že jediný pořad o rybách na Slovensku, ryby, rybky, rybičky a, a on vlastně byl redaktor toho a taky jsme se potom skámošili, a a jezdili jsme, a on jezdil s náma, a byl s náma třeba několik dní na tom, a na, na těch rybách a natočil nějakou reportáž. On nám vlastně pomáhal ty kazety točit, stříhat. A takhle nějak jsme, mm. z, z, jako kdyby byla tam ten můj postup, jako v té kapražině byl tady tím směrem. Mm. No a potom o to už byl, byl kousek k tomu, e, protože tehdy, úplně v tom začátku, žádný kapraský časopis nebyl, byly všeobecné rybářské. No, a já jsem potom někde, jsem se poznal s jedním Angličanem, který tehdy byl majitel, nevím zase, jestli to existuje, neexistuje firmy Mistral. Existuje. Uh, tak to byl, to byl majitel uh, té firmy a zase potkal jsem se s ním v Polsku někde a pak tady v Česku jsme spolu nějaký, nějaký den strávili na rybách a on mě k té myšlence přivedl, že on mi ukázal nějaké časopisy, že jsou fakt kapraské časopisy a já jsem si říkal, no, tak to bych mohl dělat, to tady neexistuje a, a tehdy jsem nějakým způsobem do toho šel, že jako udělám časopis, no to není tak, že jsem si ho udělal jako takhle boom a byl, no, takže zatím stálo zase zhánění nějakých, nechci říct jenom povolení, ale toho jako se naučit jenom vůbec vydat časopis, kde ho, jako komu ho prodat, jak ho udělat, jak to, jo? bylo to něco, co bylo třeba nějakým způsobem vymyslet a tehdy jako pro mě byla strašná rána to, že já jsem to vymyslel, udělal, udělali jsme i to číslo a ono asi, já nevím, jestli dva, tři týdny předtím, než vyšlo, tak najednou vyšel časopiska svět. Jo? A vyšel vlastně od Jady Těšínského časopis, který já jsem vůbec netušil, i když jsme se spolu jako nějakým způsobem jsme byli v kontaktu, vůbec jsem netušil, že něco takové je a on vlastně tehdy se dal do spolupráce s, já nevím, si nepamatuju, jak se jmenoval ten evropský časopis, myslím, že cardboard, Jo, mm -hmm. že kapří svět byl jenom mm -hmm. jako cardboard, a kapří svět byla česká mutace a on se vlastně s nima dal dohromady a a fungovalo to na té bázi, že oni přejímali z toho cardboardu třeba půlku obsahu a druhou půlku tvořili, jako kdyby tady něj nějací Češi nebo jako tvořili si aha, v Česku, aha. ale v kontextu té doby ten časopis byl úplně na totálně jiné úrovni, než byl můj, protože on byl, za, zatím stálo zkrátka nějaké, ně, nějací lidi, kteří to dělali pro ten evropský ter, mm -hmm. a ten eh, Jarda tam dodal nějaké články, ne, nechci to říct takhle, abych to jako dehonestoval nebo něco, ale dodal tam nějaké články, pár fotek, kdo si přejal a ten časopis tehdy byl úplně jinde, než byl, než byl ten můj. A pro mě to byla taková, jako kdyby rána, že já jsem říkal, tak já jsem si něco vymyslel, teď začnu vydávat časopis. A on začne vydá, vycházet i druhý časopis. No nicméně tehdy, jako kdyby byl hlad po čemkoliv, takže i můj časopis, jeho časopis, i když jsme šli úplně jiným směrem, ale fungovali oba dva a já jsem to dělal Dělal v rámci Čega Slovenska, dělali jsme nějakých asi 40 tisíc výtisků, což tehdy bylo celkem dost a dělali jsme vlastně distribuci do všech pns a rybářské potřeby a všechno a dělal jsem jako kdyby tady ten časopis. No a ono k tomu časopisu potom přibylo, přibylo i to, že jsem začal vyrábět různé věci na ty ryby od různých krmítkových směsí, pelet, jakože vyrábět, že jako mm -hmm, jsme mm -hmm. si někde nechali něco vyrobit, jo, podle naší receptury, že jsme, jako samozřejmě jsme ji překupovali pelety a kupovali jsme tehdy Bojli si někde vozili, přebalovali. dělal jsem strašně hodně komponentů a byl jsem, myslím si, nebo troufnu si říct, že jsem byl asi první, kdo udělal věc a na tom tehdy byl jako kdyby nejlepší biznis a to byly foukané, foukané kuličky, jo, protože do té doby to nebylo, jako mm -hmm. existovaly kuličky cuk, které se vozila nějaká fouka na kukuřice. To, to, to existovalo. A to byla speciální rybářská nástraha jako z Maďarska, ale v Česku neexistovalo. Všichni, jako kupovali něco v tom Maďarsku, vozili to tady do Čech, někdo si něco přebaloval, ale neexistovalo, že by někdo vyráběl. A já jsem Začalo to jako jednoduše. Kuličky do polívky, jo, přebarvit, navonět, zabalit, vysušit a prodávat. Jo, takhle to začalo. Opravdu? Jo, takhle jo. to jsem dělal. To jsem měl výrobnu, čtyři lidi ve výrobně, Michačku a jeli jsme tady k toto a nestíhal jsem to vyrábět. Jo. Ale, ale samozřejmě, že postupem času jsem přišel na to, že ta kulička do polívky není úplně jako super, protože tam je hodně hrachové mouky, ona málo váže a ta kulička jednoduše spadne z toho háčku. Takže ona i když se navlhčila dopředu, ve strouhance všechno napíchla na háček, tak na tom háčku neměla dobrou trvanlivost a ty malé ryby to třeba sundali. Jo. Tak jsem zajel, kde vyráběli kuličky do polivky a říkám, tak dobrý den, já bych chtěl kuličky pro ryby a oni mi tehdy řekli, no to, to vůbec, a to nejde, a to my bychom museli udělat odstávku a hygienické a testy a všechno. A já jsem měl nějaké nápady, jak ty kuličky udělat, co tam namíchat a tak dlouho jsem tam jezdil, až mi řekli, no tak my to teda pro vás uděláme. Udělal jsem tehdy jednu příchuť, med žlutý, co se nejvíc prodávalo a bylo to jako nepředstavitelné množství tehdy pro mě, že jsem musel udělat tunu kuliček. Jo. Která se prodávala po 50 gramech, jo. tak já jsem musel udělat tunu kuliček, oni museli udělat odstávku a dezinfekci a nevím, co všechno. A udělali jsme ty první kuličky. A my jsme je dovezli a to, byl, to, bylo jako úplně jiná kulička, zkrátka, než ta do polivky. Vypadala stejně, ale měla jiný obsah, držela super náčku, a mi tehdy strašně pomohlo, že tehdejší můj kamarád, nebo tehdejší, do dneška je to můj kamarádu starší pán Indra Kotlář, kterého jsem v tu dobu znal, měl pár svojich rybářských obchodů a on na ty kuličky vyhrál auto. Jo, že byly závody a, on, a tam se nesmělo krmit a a mohla být jenom kulička na háčku, bez jakéhokoliv krmení. A ona ty kuličky vyhrál auto. A samozřejmě se udělala reklama, že vítěz auta chytal na tady ty kuličky a tak to u nás na Moravě začlo. A jak to začlo na Moravě, tak... Se to tak nějak, Já jsem potom měl, já nevím, tři, čtyři, pět dílerů, kteří to vozili po republice, a to byl takový můj nosný artikel, Byly ty kuličky, které jsem potom udělal v deseti příchutích a začali jsme vozit uh, ty kuličky, protože jako prodávat v tu dobu krmitkovou směs, tak do auta dáš pár pitliků, váží mm -hmm. to tunu a půl a nic na tom nejde vydělat. Ale ty kuličky uh, byly lehké stály nějaké peníze, byl na tom dobrý zisk, lidi to chtěli a nikdo to neměl. Jo? Byly ty cuk, kuličky, ale v Čechách žádné kuličky neexistovaly. Jak se vlastně jmenovaly ty kuličky tvoje? Protože my jsme takhle, musíme říct, že časopis se jmenoval Kaprománie, já myslím, že to nezaznělo, to se tady krásně hodí. Hmm. Ještě tak, víš co, mně se strašně líbí ten tvůj systém, tenhle náš systém, ty vždycky odvyprávíš kus svého života a já pak do toho vstoupím doplňujícíma otázkama. To je úžasný. Ještě ty tady vlastně byl Pepa tak říkal, v tomhle podcastu si ty mluvil asi nejméně ze všech, tak myslím, že jsme právě překonali, ale to je dobře, <laughs> jsem za to strašně na výstekovi jako ty. Já tady vůbec bych nemusel, to je ideální. K tomu časopisu, jak vlastně dlouho se ho vydával? Já jsem ten časopis dělal, nevím, asi několik let, asi no, mm -hmm, mm -hmm. pět třeba. Mm -hmm. ne, ne, to si to přesně, ale myslím si, že asi pět let. a Já jsem ten časopis m, přestal dělat ze dvou důvodů. A oni šli tak jako v, ruku v ruce a hlavní důvod byl ten, že jsem to opustil, tu kapražinu, že jsem to opustil a já jsem jako, když to přetočíme, tady to všechno, že bylo tady nějaký začátek, o kterém jsme si řekli a tady jsem chytal, jezdil a začal jsem dělat časopis a začal jsem vyrábět krmení a všechno. A potom uplynulo jako dosti dost let, kdy jsem uh, už nechtěl chytit desetikilového kapra, chtěl jsem chytit dvacetikilového. A potom jsem chtěl chytit třicetikilového a, mm -hmm. a pořád jako jsem uh, to zvyšoval. Potom jsem poznal i toho Karla, to už jsem ten časopis určitě jako dělal. Poznal jsem se s Karlem, který tehdy neměl firmu a byl nadšenec, který vyráběl nějaké bojí doma. Nebyly to ani kuličky, byly to válečky tehdy, protože neměl na to mašinu a dělal válečky a sekal ty válečky a pamatuju si to do bylo to v Praze ve Veletržním paláci, kde jsme přijeli a teď tam byly ty stánky už takových těch etablovaných firem, že stánky nasvícené všechno a teď najednou tam někde stál Karel Nikl, který měl přepravky takové zelené a v tom měl ty svoje, jako kdyby bojili si a je... Mě, mě, to jako kdyby zaujalo, že někdo něco vyrobil, jo? že jako to nebyl, si tak pamatuju a možná se pletu a omlouvám se a to a myslím, že neměl stánek, že měl jenom nějaké ty přepravky kousek toho místa a tam něco vykládal jako o nějakých těch svých válečkách a mě to nějakým způsobem zaujalo, dali jsme se jako do řeči a on říká, tak já bych vám jako nějaké jako dál a že byste to vyzkoušel, jako t, na to něco chytit a to, tak já jsem já, já už nevím, jak je, jestli mi je poslal, dal, to si nepátu, ale vím, že jsme jeli potom někde na ryby a já jsem na to chytal. A to fakt chytalo, jako ty. Oproti tomu, co jsem používal tehdy nebo co jsem si dělal, tak to byl zkrátka úplně rozdíl. A pro mě to byl takový zlom v tom rybářském, jako kdyby životě, nebo v tom kapraském životě, že jsem dostal ty jeho kuličky, které opravdu uměly, třeba některé, ne, neříkám všechny, ale uměly selektovat ryby, mm -hmm. jo, uměl mi je udělat na míru větší, menší, nemusel jsem kupovat z obchodu, a, ale hlavně to už byly ty kuličky takové podobné, jako známe dneska, ty kuličky, že už se řešila nějaká výživná hodnota, jo, řešili se nějaké věci a nebyly to ty kuličky z toho obchodu, to byl jako hlavní rozdíl, No a já jsem na to začal, začal chytat a, a, on mi dával další, další a tak nějak jsme se potom skámošili, začali jsme spolu jezdit i na závody, že jsme spolu párkrát byli a začali jsme spolu jezdit i na ryby jo, a on vlastně tehdy v tu dobu nějak přemýšlel nad tím, že odejde nebo prodá, on ne odejde, ale že prodá svoji firmu, kterou on tehdy byl majitel nebo spolumajitel velké firmy, která prodávala nějaké tmely, uh, něco stavební techniku, něco, není důležité, aha, něco takového, ale jako velká zavedená firma. A on vlastně tehdy udělal to životní rozhodnutí, že prodal ten svůj podíl tomu druhému spolumajiteli a šel zkusit, jestli by se neuživil šoulením kuliček. No. Takže takhle vlastně on, on tehdy začal. Existuje ta první firma ještě? Nevíš dneska? Vůbec netuším. Ne, vůbec netuším. <laughs> jako s Karlem jsem v kontaktu, jako zavoláme si pořád, i když jako v tom vůbec už nejsem, ale pořád, loni jsme byli na meto, tak jsem mu volal, on jede na závody, něco chce zkonzultovat, já chci, jo, jsme pořád v kontaktu, ale on jako takhle, takhle, s tím začal a já jsem vlastně byl ten první člověk, který u něho byl, který mu dělal nějakou reklamu, ať to bylo v časopise, tehdy nějaká VHS, psal jsem články, byl jsem jsem... časopise, že jo, v té kapiráli. jo, jo mm -hmm. Byl jsem zkrátka tehdy, troufnu si říct, že asi známý kaprář, jo, a byl jsem ten, kdo s ním na tom začátku byl. Jo, kdo byl, chytal, psal jo, a tak nějak jsme, jako nechci říct, že jsem s ním začal, já jsem s tím biznisem nic neměl, ale jako já jsem na to chytal a postupně se přidali další lidi, jako kdyby do toho týmu těch, těch lidí, kteří mu tu reklamu dělali, samozřejmě on, protože on je výborný, výborný rybář, tak dělal si reklamu sám a takhle nějak jako jsme jeli a já jsem potom měl zadání jednoduché chytit, chytit pořád ty velké ryby. Jo? Jeď a chyť, a jeď a chyť, protože to dělalo tu reklamu, ten článek, ta kazeta, jo? To něco, protože hmm, ten hmm. internet nebyl, jo? ale jako to, že vyšlo v časopisu článek, že Klásek někde byl a chytil tady tolik 20 kilových kaprů, tolik 15 kilových. V dnešní době je ta doba jiná. Jo. Ti lidi někteří ani ty ryby už neváží. Já kdybych třeba začal chytat kapry někdy, což nemyslím si, že nastane, ale kdybych chytal, tak já bych určitě váhu nevozil a určitě bych je nevážil. A dostanu se k tomu, jako kdyby proč protože já jsem proto přestal ty ryby chytat, nebo ty kapry, ne ryby, ale ty kapry, protože jsem se dostal do takového tlaku, že jeď a chyť mi, jako řekněme to v uvozovkách, jo, a chyt ty velké ryby zase a zase. A, a už nikoho nezajímali, 15, 20 kg a, a chtěli větší a víc a víc. A já jsem vlastně tehdy začal jezdit na Radutu, do Rumunska, která mm -hmm. tehdy začínala a bylo to taková voda, kde bylo hodně kaprů, 20, 25 kilo, byly tam 30, byl tam tehdy světový rekord ceny 37, jezdila tam celá Evropa a museli jsme si tam tehdy bukovat místa rok dopředu a Fakt? zaplatit to v markách, aby jsme měli místo jako kdyby na další rok, ty VIP mm -hmm, místa, mm -hmm. takové ty dobré, kde se vědělo, že ty ryby projedou třeba v květnu, tak rok dopředu si to zaplatil tehdy v markách, zaplatil si 3-4 týdny na tom topovém místě, no a tam přijel a teď zjistil, že je zima, no tak tam 10 dnů seděl a nic a čekal se, asi se a přijel ty ryby, ale oni jako byl, byl, předpoklad, že tam třeba budou projíždět a, a potom se chytal a když ty ryby tam najeli a nakrmil je pořádně, no tak je chytal. No. a pamatuju si jako fakt výpravy, že jsme tam byli třeba tři, čtyři týdny a byli jsme úplně zkrátka vyřízení, úplně fyzicky vyřízení, že kolik těch ryb jsme chytli a to ti lidi samozřejmě tehdy chtěli slyšet. To chtěli slyšet a chtěli si o tom přečíst a chtěli o tom vidět kazetu, jak někdo chytne tři 20 kapry za noc a do toho dalších 10 kaprů a půl kilometru vyvážet. A byl to takový extrém, mm -hmm. jako nevýdaný v tu dobu a my jsme vlastně toto dělali, jo, ale já jsem, já jsem se potom stal takovým, mě to přestalo těšit. Mě to přestalo těšit a já jsem tam seděl tři týdny, přijel jsem domů a za měsíc jsem tam jel zase na dva týdny a už jsem nikde moc ani nejezdil, měl jsem jenom pár takových vod, kde jsem pořád jezdil, kde byla ta šance a můj hnací motor byl ten 30 kilový kapr. Já jsem ho chtěl a tehdy, to říkal, ale... tehdy ho v Česku nikdo nechytil a já jsem ho strašně chtěl, toho 30 tu kilový, tu 30 a, a, teďka už jsem měl 25 ku a měl jsem 28 a 26 a 27 a všechno a chytil jsem kapra, který třeba, já jsem ho chytil a on vážil 28 kilo a za dva měsíce ho chytil a vážil 31, a Třeba přetření, potření, v létě, jo? a zkrátka vždycky jsem měl nějakou smůlu a vyvrcholilo to, taky si to úplně pamatuju, Kdy, kdy, to v mojí hlavě skončilo, tady k to, toto, co jsem jako x let dělal, tu honbu za kaprama, a skončilo to na té radutě, kde jsem zkrátka tahal obrovského kapra asi půl hodiny, v noci, o půlnoci někde kilometr od toho místa, kde jsem ho zasek, vítr, vlny, všechno. A najednou jsem, já jsem si myslel, že to bude sumec, jo? furt jsem nevěřil, že to může být v kapr, neskutečná ryba. A já jsem ho zkrátka zvednul, v, teče, v, tom světle té jsem ho viděl, obrovská ryba, já jsem přesvědčený, že to byla ryba zkrátka 30+, plus 30, to je jedno, zkrátka obrovská ryba, a já jsem byl v takové zátoce, že jsem věděl písečné dno, nic už nehrozí po půl hodině, jo, tak ještě jsem ho nechal toho kapra na, na tutovku, na vedu do toho podběráku a on mi takhle sjel ke dnu, no a najednou se mi pověsil. Jo, a normálně se mi pověsil a zůstal ve vásce a přes veškerou snahu, jako já jsem tam strávil na té vodě asi hodinu nebo dvě hodiny, jo, tehdy jako kotvičky, vš, jo, to bylo úplně na jiné úrovni než dneska, ale já jsem zkrátka nebyl schopen toho kapra vytáhnout. Musel jsem ho urvat nakonec a tehdy jsem si říkal, kolik jsem do toho investoval času, kolik dní jsem na to čekal. A teďka jsem toho kapra nevindal a já jsem si uvědomil, že nechci být otrokem tady k toho, že chy, toho 30 kilového kapra, že furt budu na těch stejných vodách trávit týdny, měsíce. A tehdy, já jsem si říkal, já tady můžu sedět i pět let a on nemusí přijít a může přijít zítra a mě už nic jiného nezajímalo. 15 kilového kapra jsem nefotil, to jsem pouštěl u lodi a byl jsem jenom otrok zkrátka několika, tivo, několika vod a honbě za 30 kilovým kaprem a já jsem si říkal, to nechci dělat. Nechci, já chci být jako kdyby šťastný a dělat to, co mě baví a to není ono, tady toto. A tehdy když jsem uhum. se vrátil a říkal jsem to tomu Karlovi, že už to nebudu dělat a že už nechci chytat ty kapry a že budu chytat něco akčnějšího, protože já jsem věděl, že nepřestanu chytat ryby. A já jsem už tu dobu chytal na plavačku všechno toto v zimě. Jo, chytal? Jo, v zimě vždycky jsem toto chytal. A Řekl jsem, že už to zkrátka dělat nebudu, že mě to nebaví. A tam pro mě ta pražina skončila. Ona neskončila ze dne na den, protože já jsem samozřejmě dělal ten časopis, měl jsem různé závazky jo, a on mi říká: Tak ještě tady grok, a ještě a měli jsme nasmlouvané akce, takže to tak dobíhalo asi, bych řekl, třeba rok, ještě, nebo možná rok a půl to dobíhalo, že jsem na ty ryby jezdil ale neměl jsem z toho ten požitek a i když jsem ještě pořád nachytal obrovské ryby tehdy, tak už mi to nic nepřinášelo a věděl jsem, že už je to konec, že už to jenom dojedu a, a už jsem se pohlížel po tom, co budu dělat dál a říkám, já jsem na tu plavačku všechno, to, to jsem dělal vždycky v zimě, právě s tím Jindrou Kotlářem, který vyhrál to auto a měl ty rybářské obchody, tak s tím to je vlastně můj takový, nechci říct celoživotní, ale jako dlouhodobý kámoš. A on toto dělal, že jezdil na závody vlastně na tu plavačku už tehdy, kdysi dávno, v 90. letech, jo, a jezdil a bylo víc lidí takhle v Ostravě, kteří jezdili a já jsem Jestli či... si... Do toho můžu skočit, to, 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 si, to, si, necháme, plavačku, okay. si, plavačku si, necháme. Mě totiž když furt jako by takhle hlavou, jak ty vyprávíš, napadá spoustu otázek a nechci na ně, nechci zapomenout. První, co jsem chtěl říct, že je úplně úžasný, že tady fakt přede mnou sedí jako někdo, kdo byl... Mně přijde úplně u zrodu té kaprařiny v Čechách, vlastně ty říkáš tam nějaký časopis, první VHSky, Karel Nikl, prostě zelený přepravky, tenkrát někde to u, při práci šoulal. To je, něco neskutečného. Ty jsi teďka vlastně říkal při té honbě, k tomu se, jsem se chtěl taky hodně, hodně podržet, té honbě s tím 30 kg kaprem. Ty jsi vlastně furt dělal až ten časák. A potom, když už se teda rozhodl s kým tak vlastně s, kým si jako položil i ten časopis? bylo to, všechno. Bylo to ruku v ruce. Já jsem to, položil všechno celý ten život. A celý ten život, co jsem tehdy žil, tak jsem ho skončil. A skončil jsem ho se vším, protože ono to všechno bylo mezi sebou provázané. To mm -hmm. všechno fungovalo jako jeden celek, a já jsem skončil i s tím časopisem. Skončil jsem i s těma křupkama, i s tou rybařinou úplně. A já jsem si tehdy řekl, a dal jsem si to jako takový svůj. Takové předsevzetí, které jako vím, že ve svém životě už dodržím, že s tou rybařinou nechci mít nikdy nic společného jako kdyby biznis. Mm -hmm. A my mm -hmm. sice v dnešní době někteří lidi budou na mítat, když prodáváte tady nějaké splávky, něco, okay, ale to jako vzniklo jako nějaký takový podružná, podružná mm -hmm. věc, ale jako zařekl jsem se, že s tím nechci mít nic společného finančně, existenčně, protože jsem viděl, kde mě to dohnalo v těch kaprech. Jo, že jsem musel napsat článek, musel jsem vydat časopis, musel a, a jako kdyby ty ryby byly pro mě koníček, mm -hmm. ale já jsem na druhou stranu musel některé věci dělat a já nemám rád jako všeobecně v životě, když něco musím. Mm -hmm. jo, já jsem mm -hmm. rád svobodný člověk, který Čába. nic nemusí dělat a dělá si, co chce. <laughs> jo? A, a proto jsem to všechno utnul a začal jsem jako kdyby tu novou etapu toho života se, vš se vším šudy a já, když ještě řeknu, já jsem na té pyrotechnice nikdy, jako kdyby z toho nežil. Jo? Pro mě to nebyl zdroj, zdroj obživy, že bych vydával časopisy, to, z toho bych žil, protože vlastně můj otec někdy v, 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 hned po revoluci začal dělat pyrotechniku a aha, aha. my jsme vlastně vždycky, nebo já jsem, jako to byl zdroj příjmu, byla ta pyrotechnika. Tady to všechno bylo takové podružné, a já, když jsem viděl, kolik do toho musím investovat času a hlavně to, že musím a nejsem sám svým pánem, versus to, kolik jsem schopný vydělat na něčem jiném, tak pro mě to bylo, uh -huh, jako, že uh -huh, úplně uh -huh. to odstřihnout všechno pryč a změnit od základu ten svůj život a začít žít jinak. Nicméně i tak, ten časopis i ty kuličky předpokládám byly ziskový firmy a ty jsi prostě rozhodl v rámci v rámci změny toho života. No. to prostě, A ty jsi to prodal nebo si to... Já jsem ty, já jsem ty firmy... E ten časopis jsem nakonec prodal vlastně Vaškovi Frelichovi. Který byl majitel, a nevím zase, jestli to dneska existuje, neexistuje časopisu Kaiman. Dneska už není, no. no ta, ale on byl tehdy majitel, jako kdyby toho časopisu, a on to ode mě koupil tu ochranou známku, protože ten časopis nic jiného není. To je ochrana známka, mm -hmm. logo Kapromány, tak tomu jsem to prodal a on to potom x let ještě vydával. No? Fakt? A nevím, jestli v dnešní době to existuje v nějaké platformě tištěné online, to netuším, mm -hmm. ale vím, že to ještě několik let potom vydával, trošičku to změnil, ale logo, název zůstalo a jak to skončilo, netuším, ale mm -hmm. jako prodal jsem to vlastně firmě Kaima nebo tomu Vaškovi mm -hmm. a ty křupky, tam nebylo moc co, jo. Je, je, jako byly jenom ty křupky, ta receptura a ty křupky a to jsem taky prodal jednomu jedné firmě v Česku, tady k toto, ty receptury, ty křupky, to vlastně ten název, ten design, to jsem jim prodal a s vysokou pravděpodobností si myslím, že do dneška to na trhu je, ale netuším, jak to distribuje, jak se jim s tím daří. Jo, říkám, úplně jsem se odstřihl, ale obě dvě ty firmy byly fungující a prodal jsem to. Mm -hmm, jo, jako ty, mm -hmm, ty nápady mm -hmm, jsem mm -hmm. prodal. A a skončil jsem úplně jednou proždy jako s tím biznesem. Já jsem se tě vlastně chtěl zeptat, ty jsi, ty jsi, mi tam psal, že v určitou dobu, jak říkáš, ta honba za tou třicítkou, teď už je mi jasný, jak mi odpovíš, ale měl jsem tak nějak jako připravenou otázku, vlastně, jak moc si obětoval tomu té třicítce, jak moc to byl závod o toho třicítkilovýho kapra? No hodně, hodně, hodně já neumím to říct, jako já jsem nic jiného nedělal, no já jsem... Uh, seděl v kuse u té vody a byly to jako týdny, za ten rok to byly měsíce a za ten můj kapraský život roky, mm -hmm. co jsem u té vody seděl a čekal jsem na toho, na toho kapra. Ono ze začátku to samozřejmě tak nebylo. Jak jsem říkal, ten úplně začátek, tak to nebylo takhle, že bych chtěl chytit třicítku, já jsem chtěl chytit sedmdesátku. Ale postupem času to narůstalo a potom ty poslední roky už to byla čistě honba za tím obřím kaprem. A, a jako kolik jsem tomu obětoval... Jako určitě měsíce svého života mm. sezení někde v pustině a čekáním na to. A, a potom mi se z toho ztratila ta radost. Jo, mm. že ta radost, mm. že jsem vytáhl kapra 18 kilo a já jsem byl úplně maximálně naštvaný, že jsem musel v noci stanout 500 metrů, teď pršelo vlny. Mm, super, no, tak jsem ho hodil zpátky, někdy jsem ho přivez, vyfotil hodil zpátky. Ne, nemělo to žádnou hodnotu, že jako ta ryba, mm. i když je to. A dneska, kdybych ho chytil, tak má pro mě úplně hodnotu, ten kapr. Tehdy pro mě ty ryby nějaké 12, 13, 15, nez... jako nikoho už jsem tím. Jak... Víš, ví, ví, co myslím, jako, že to Kápu. už nikoho nezajímalo. Jo? Mm -hmm. Tady, toto, že kláse chytil zase 12, 13 kilo kapra, no tak o tom článek nešel napsat. Mm -hmm. Ten článek musel mít něco, co ty lidi donutilo koupit časopis, kuličky, něco, jo? Že, že se něco stalo a to, že si chytil 12 kilo kapra, jako koho to zajímá. Kam se na ně všude jezdil? Na ty My, Jako ono v tu dobu, ono se potom taky změnilo to, že já jsem ten stanov vlastně sportek, za tady to nějak úplně šlo do kytek, to přestalo fungovat zase z různých důvodů, to důležité. já jsem se dal dokupy s jinýma lidma, s kterýma jsem tehdy na ty ryby začal jezdit. A začali jsme jezdit jako vyloženě na ty velké kapry a dělat jako kdyby k tomu ten biznis, za kterým stál, já nevím, ať už Karel, ať už ten Jarda Těšínsky, ne z mojí strany, protože já jsem s tím nedělal, ale jako bylo to už takové fakt komerční a jezdili jsme tam, kde ty ryby, kde byl ten předpoklad tu rybu chytit, jo? a to bylo, tehdy to bylo Rumunsko, bylo to Maďarsko, a bylo to Polsko, jo, kde jsem mm -hmm. jezdil do Rybníku mm -hmm. na teplou vodu, kde jsem vlastně byl ten, kdo to tam propálil. A, a potom se tam <laughs> prodávali povolenky a byl z toho biznis na výtoku z elektrárny. <laughs> jo, to byla obrovská voda, kde nic nešlo chytit v létě, protože tam bylo pár kaprů na té vodě. Nebo ne nic, ale strašně málo. A v létě ti kapři. Mm, tam šla zkrátka studená voda do elektrárny, chladili se tím věže a z té elektrárny šla zpátky do toho jezera. No, rozdělená takovým valem, šla teplá voda. No a my to tehdy ten Jacek e, Lorenz, k, s kterým jsem ten kontakt tehdy měl, jako, tak mi to nějak řekl, že to existuje, ale tam nešlo jít chytat, no, protože tam neprodávali povolenky Aha. a oni tam jezdili v noci na lodi vlastně pytlačit. To, že jeli na lodi a z lodě tam chytali v zakázaném museku a něco a, a potom nějak jsme se dostali k řediteli té elektrárny a, že, a vnukli jsme mu myšlenku, že by to mohl být biznis, že by prodávali tady nějaký zábor místa jo, a že by jezdili lidi a platili a, a on tehdy na to nějakým způsobem kývnul a já si pamatuju, že my jsme potom ty povolenky na ty první, to byla jednička, dvojka, a my jsme si ji na celou zimu koupili. Jo, tu jedničku, dvojku. Oni udělali 20 míst, no ale tam nic nebralo. No to bralo na jedničce, dvojce, potřebovalo třeba házet do té elektrárny. A tam bylo jako spoustu, spoustu komických situací, že potom nám to zase chtěli zakázat, že jim rozbíjíme čidla olovem, protože jsme házeli čím <laughs> blíž k tomu valu, který tam byl. Nekecej. A tam byly nějaké čidla na měření nějakých teplot vody a já nevím čeho. Jo. A my jsme jim to rozbíjeli tím olovem, že nemůžeme hazet tak blízko, jo? ale tam samozřejmě každý ten metr mm -hmm. byl, byl, jako kdyby blíž tomu kaprovi. No a pak zakázali nahazovat za roh a já nevím, jako strávil jsem tam asi tři zimy, jsem tam strávil a, a vždycky ti lidi říkali, my si tam nemůžeme dostat, protože si to ten klásek koupil a já jsem vždycky těm lidem, jako kdyby tehdy jako svým kámošům, jsem jim to vždycky jako dal nebo jako prodal za to, jako a tam jedou a nikdo jiný se tam jako nemohl dostat a my jsme se tam furt točili na těch místech a mm -hmm. tam ta šance taky byla, jo? taky se tam potom, já jsem třeba chytil kapra eh, už nevím kolik kilo, 27, 28 a a potom za pár let ho tam chytli a vážil 32, pak 34. Vím, že to byl rekord Polska, ten kapr. Jo, a, a, nevím, jestli se tam dneska chytá nebo nechytá, ale jako tehdy to takhle nějak jako tam začalo jako v tom, v tom Polsku. S těma rybama. Takže jako bylo to Maďarsko, Polsko a v té poslední mm, fázi mm, to Rumunsko. No. Zdá se mi to, nebo jsi mi psal, že máš kapra 29,5 nebo něco takového. Ne, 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 tak to se mi zdá. Ne, ne. Ale bylo to nějak blízko, ne? ne já už si to přesně nepamatuju. 28,5 nebo, nebo. Tak No, něco bylo to blízko. Ale říkám, jako hodně těch mojich ryb, které jsem chytil a byly blízko té 30, tak se v krátké době potom chytli a měly třeba ty dvě, tři kila <laughs> víc, že těch 30 měli, že já jsem je chytil v nesprávný moment. Mm, mm, Pamatuju, v tom Rumunsku dva, že jedno jsem chytil potření a jedno jsem chytil v létě, kdy ty ryby jako mají všeobecně menší váhu a potom ho chytli v říjnu, kdy už ta ryba nabírá na tu zimu a vážil zase o 3 kg víc. Takže mm -hmm. já jsem mm -hmm. chytil ty ryby mm -hmm. v nesprávnou dobu a to 30 kg kapra jsem nikdy nechytil. Mm -hmm. A jak pak říkáš, tak potom přišel nějaký zlom, prostě ta, ta motivace odezněla. A ty si mi vlastně říkal, kdybych dneska zase začal chytat kapry, což se možná nestane, tak už bych je nevážil, prostě bych si to užíval. Myslíš si, že ještě někdy začneš zase s kaprařinou? Ne. Ne? Ne, ne, ne. nezačnu, protože je to, není to akční. Není to akční a já potom, jak jsem to opustil a přestal jsem tady toto dělat, protože i ta doba se změnila. Jo? Už to nebylo takové, jak já jsem to začal dělat a začal jsem ty ryby pouštět a začal jsem je chytat na jakési kuličky z obchodu, mělo to pro mě nějaké kouzlo. Bylo to něco zkrátka jiného, bavilo mě to, naplňovalo mě to. A v dnešní době e, si nedokážu představit, s tím, co jsem zažil od té doby, co jsem s tím skončil, do dneška, že bych si vzal průt, pípáky, loďku a jel někde vyvez, a ležel tam a čekal. Jako absolutně mm -hmm. ne, a jako to se nestane, že já bych začal mm -hmm. ty, ty kapry chytat. Ačkoliv teďka jsem začal chytat třeba na ten metod, který je strašně podobný tomu chytání kapru, je to strašně blízko. Je to nástroj moháček, jsou to nějaké rybí pelety, jsou to velci kapři, vlastně v té Africe jsme to chytali, tam se dostanem. Je to blízko a neskutečně mě to teďka baví, ale je to strašně aktivní. Mm -hmm, Takže já mm -hmm. ten to chytáš a nenecháš to tam ležet pět minut, furt vytahuješ, nahazuješ, vymýšlíš, jak nahodit tu přesně jich dál. Jo? Je to takové akční, já potřebuju tu akci na těch rybách a tady, to to jako vyvést, pustit pipak a sedět tam na 100%, to vylučuju, že bych ještě někdy ve svém životě dělal a já až opustím všechny ty metody, které dělám, a teďka už chytám jak na feeder, na splávek, chytám i na ten metod, a všichni to ví, kdo mě zná, tak ví, co si nechávám na, na stáři. A to jsou broďáky a moucha. Ale to si nechám, až všechno opustím. A zase zlý jazykové tvrdí, že až já se do těch broďáků v těch 70 letech o, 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 obuju, takže už té řece moc toho nenachodím a že toho moc nechytnu. Ale já to tak jako kdyby vnitřně cítím, že mi se to neskutečně líbí ta muška mm -hmm. a proto to ani neskouším. Nikdy to neskouším, měl jsem nabídky pod, jim ukážu ti to, nechci. A nechávám si to jako nakonec toho svého života, až nebudu schopný jako kdyby aktivně dělat to, co dělám a nebudu už v tom dělat ty úspěchy, tak potom si vezmu tu mušku a budu chodit a chytat ty malé pstruhy někde za kamerem a to mi bude hodně bavit, ale teďka v tuto dobu si to jako říkám úplně nechávám a, a jako vylučuju to, že bych někdy ještě chytal aha, kameru. Aha. Jasně, tak ty víš, ty, kdyby si prostě ty, no, oblík ty, broďáky, ty tak za chvilku by si byl v, repremučka. ty, jsi, strašně jsi strašný Mě tady vlastně všichni, kdo tě známi, říkali, že ten klásek je neskutečný, protože ten cokoliv začne, tak, tak se dostane do reprezentace. Ale vlastně ty jsi tady tak jmenoval, tak ty rybolovní techniky přívlač si vynechal, tak ne. to vůbec? Já nevynechal, pozor, nevynechal jsem tu přívlač, protože taky v nějakou fázi, a už nevím, v jakou to je jedno, já jsem měl dvě fáze svoji přívlači. Jedna fáze byla, jak jsem jezdil do Rumunska na ty kapry mm -hmm. a byli jsme tam tři, čtyři týdny a nebaví tě pořád trenčanský párek s fazulou a chceš žít něco jiného a tam bylo hodně candátů a tak tam jsem měl jednu takovou, takovou mezihru jako s dravcema, že jsem si dovezl nějaký prut, který jsem si koupil jakési twistry a chytali jsme je na obě candáty, tak to byla mm -hmm. jedna a druhá, a, a úplně ještě předtím začátek byl, jak jsem si ten přívlačový prut koupil. Nevím, možná nějaký poput, kde. My jsme, myslím, jezdili tady na Lipno a tam se nějak vláčelo a já jsem si říkal, tak si to zkusím. Jsem šel k tomu Indrovi tehdy do obchodu, koupil jsem si nějakou takovou začátečnickou přívlačovou výbavu. Přišel jsem někde k řece a tak jsem to provlek nějak, navázal jsem tam něco, nevím, a zalovila štika někde na té řece přede mnou. Tak jsem to tím směrem hodil a na ten první hod, asi to to spadlo, ta, ten voblar na vodu, já jsem jednou natočil na vyjáken, ta štika to sežrala, měla asi 80 ta štika. Mm -hmm. A já jsem si říkal, tak to mi asi bude bavit. Jako, tady k to chytání, chytání těch dravců, to je fajn. No a potom jako celý den už jsem jenom utrhl všechny ty nástrahy a druhý den, třetí den, čtvrtý den to stejné a když pominu pár nějakých pidiryb, tak jsem na to nic nechyt a úplně jsem to opustil. Mm -hmm. jako, mm -hmm. To je pro mě taky ne nezajímavá technika, jako ta vláčka, to mě nebaví a to ani na to stáří nebudu dělat. Ne, ne, ne. Ale jako samozřejmě někoho to baví a já to chápu a, a znám lidi, kteří to umí a má to svoje, ale jako mě, mě tady toto to nikdy, chápu, nikdy chápu. jako ne se nelíbilo, nebo nedělal jsem to. Rozumím. Mě tak jako láká se tě zeptat, ty jsi opustil tu kaprazinu takhle jako drasticky se všem všude. Jak třeba se dneska díváš na, tu kaprazinu, Protože přece nám je to poměrně velký boj o tu váhu. Dneska už se jde po té 50, že jo, za vás se chytala 30. Jak to dneska třeba hodnotíš? Líbí se ti to? Nelíbí se ti to? Jako takhle, já přímě, já to nějak úplně nesleduju, potřeba na to nemám čas, Potřeba jsem pořád v jednom v nějakém svojem kole, mám svůj život a firmu, ryby, závody, děti, nestačím vůbec jako nic sledovat, ale samozřejmě jsem tam, mi to někde vyskočí něco a já si myslím, že v dnešní době, tak jak to vnímám a možná lidi, kteří v tom jsou, jako v tom, v tady k tomu kolotočí to vnímají jinak, ale úplně si nemyslím, že to je ta honba, kterou my jsme tehdy měli za tím velkým kaprem, a ta doba je jiná, vidím hodně lidí, kteří si to užívají a jedou to jako kdyby na pohodu. I ty videa občas, jak mám čas, tak si někde mi vyskočí, jestli na Facebooku někde video, uhum, uhum. jsou to takové pohodové věci, jede to víc na takovou, jako kdyby. Nevím, jak bych to nazval, na takovou pohodu, atmosféru, uh -huh. jo, na něco takového. Ne, ne, nemyslím si, že to je honba za tím, že by každý tester potřeboval jenom chytat ty velké ryby, protože tehdy ta doba byla jiná, že to neexistovalo. A ti lidi chtěli vidět toho největšího a ještě většího a ještě víc a něco. V dnešní době je ten trh té kapražiny tak přeplněný a tak přehlcený a všichni vlastně všechno jako řeknu v znají, ví se, že kde jsou jaké ryby. Jsou plné jezera, řeky, lidí, kteří na ty bojly si chytají a není to nic nového a nikoho neohromí, že někdo chytil 20, 25, 30, tam chytli 40. Jo? Je to spíš jako, myslím si, že to je laděné do takové spíš pohody. Jo? Ta, ta kapražina a mám z toho takový pocit, jo? že to tak je, a nemyslím si, že to je ta honba, kterou já jsem jako kdyby tehdy uh -huh. dělal, nebo uh -huh. tak, jak já jsem to vnímal. Uh -huh. Uh -huh. To je zajímavý. To je, to je, to je rozhodně zajímavý. No, uh, mě vlastně ještě zaujalo z toho, co jsi říkal, což jsem, to jsem úplně teď skoro zapomněl, ale musím se tam, ty jsi fakt jezdil jako třeba na, jak dlouho jsi dlouho si říkal, měsíc nebo jak dlouho někam na nějakou výpravu nebo víc dokonce? No, to jsi dva, jsi se tam jako odskihovali? Dva měsíce to jsme byli nejvíc, wow. jako na, tom, na tom Slovensku. To byli dva měsíce a... A, a to jste byli v nějakým bivaku nebo? Jo, wow. jo, Každý dva bivaky a seděli jsme zkrátka tam, no. Seděli jsme, seděli mm, jsme mm, tam kousek za hranici. to bylo, ani nevím už, jak se to jmenovalo, ale do dneška, jak tam jezdím, protože tam jezdím skoro každý týden kolem toho, fakt? z Brna na Bratislavu po levé straně, nevím, jak se to jmenovalo, krásná voda, z o, hodně ostrovů tam bylo a čistá voda a tam nikdo na žádné boilies nechytal, nic takového, se tam nedělo a tam nebyly ani nějací obrovští kapři, ale třeba 12-15 kilo jako byly ryby, jo. A byli tam sumci a mělo to takovou svoji atmosféru a tam jsme seděli jako fakt dost dlouho a, a jinak jsme jezdili tak jako čtyři týdny, no, tři, čtyři, jako standard bylo dva, jako standard bylo dva, ale jezdili jsme i tři, čtyři, to byly taková ta jarní nebo podzimní hlavní výprava byla tři, čtyři a mezi tím by, by, byly dva, no někdy týden, ale míncem nejezdil. <sík> když jsme tady teďka zmiňujeme, nebo zmiňujeme ty velký ryby, já nesmím opomenout samozřejmě, že tady ty možná už si doufám viděl nějakou epizodu, máme tady takovou rybomaniackou mini soukěš. jakou největší rybu, to je taková otázka, která tady musí přijít si ty v životě chytil? No jako to kapra těch 28 kilo asi. Uh -huh. jaký sumet třeba obrovský? Sumce, jo, to jsme nachytali, to právě tady, já jsem to nikdy nechytal, jako že bych jezdil na ty sumce, ale tady byl ten sumec přemnožený a a bylo jich tam hodně a ten správce té vody e, nám tehdy řekl, že můžeme chytat každý na jeden nebo na dva, já už si pro ty extra k těm kaprům, mm -hmm. i když to byla svazovka, ale že můžeme jako odchytávat ty sumce mm -hmm. a když ho chytneme, takže oni ho někde odvezou a že ho nepustí jako zpátky. A tam jsme ty sumce chytali a pamatuju si tam je na takovou vtipnou historku, jak tam jeden kamarád tehdy s náma byl a, a my jsme vždycky, protože my jsme vyvezli třeba tři pruty a měli jsme to tak, že první záběr ty, druhý já, potom ty, potom já. Jo. A teďka on tam s náma nějak nechtěl zůstat přes noc a my jsme ho z nějakého důvodu, já už nevím z jakého, je, že bude točit, nebo já nevím, tak jsme řekli, tak první záběr je tvůj. Jo, a to byly pruty, jako víš to, vyvezli jsme a řekli jsme, tak první je tvůj. A on přijel a řekl tak jo, tak já tady s váma teda zůstanu. A přišel mu tam ten první záběr, vytáhl a byl to tehdy slovenský rekord sumce. Ne, ne. Jo, který ho vytáhl a já už nevím ani kolik měl, jestli 80, 90 kilo, bylo to zdokumentované. Ten Slavo přijel ryby, rybky, rybičky, natočilo se to a chytil zkrátka úplně nesmyslného sumce. Jo, to, tehdy chybilo kousek a mohl jsem ho chytit já, mohl jsem ti teďka říct, že 92 kg sumec, jo? ale jako... <těk> uh, tak to je Ale nepamatuju si, jako toho sumce určitě jsem chytil nějakého třeba 30 kg, 40, ne, nevím, no, tak něco jsem určitě takového chytil, ale Aha. to nevím, kapr, tak 28 Tak sumec. tam dáme kapra, 28 no, kg, a dlouhý? To vůbec, vůbec nevím. Já, se, já jsem kapry neměřil. Fakt ne? ne? Ne, já jsem kapra e, nikdy, jak jsem je chytal, tak jsem je neměřil, takže e, neumím ne, říct. Jako Fakt? určitě měl přes metr, ale jako jestli měl metr 10 nebo metr 15 nebo metr 5, no to nevím. Jasně, jasně. Jo. Hele, Petě, z této doby tvý kapraský, kdybych se tě zeptal na jeden nějaký nejzásadnější rybářský zážitek, odkudkoliv, je něco, co ti utkvilo v hlavě. No, mi utkvělo, utkvělo v hlavě dvě věci, které si do konce života budu pamatovat z těch kaprů. Mm -hmm. A jedna byla ten první puštěný kapr, jak jsem ho dal <laughs> do té igelitky a na kole jsem ho odvezl a pustil jsem ho do toho rybníku. To mi změnilo život. To mi změnilo život, že jsem do toho nastoupil. A potom to, jak jsem z toho vystoupil, jak jsem ztratil toho velkého kapra v tom Rumunsku v té zátoce, tak mm -hmm. na to taky do smrti nezapomenu. Mm -hmm. protože to byla ta ryba, proč jsem to dělal, a nevytáhl se mi, a zase mi to změnilo život. Uhum. Takže to jsou dva takové zásadní okamžiky. No a mezi tím bylo stovky a tisíce jako dalších a dalších zážitků, které jsem na těch rybách zažil. To byly dva zlomové, které vždycky něco změnily. Takové milníky. Takové no. milníky. Zajímavý. Máš takový životní milníky ohraničený kaprama? Je, je, no tady v tom, v tom životě jo, no. A já vlastně v tu dobu, co jsem chytal, jako ti lidi, kteří se mnou jezdili na ty ryby a do dneška to třeba dělají, protože někteří se na to vykašlali třeba taky, nebo to úplně ustoupili do pozadí, ale někteří ti lidi, kteří v tom zůstali, tak jsou dneska jako, neřekl bych, že české celebrity, ale světové, nebo evropské celebrity do chytání těch kaprů a zůstali zkrátka v tom a ty zkušenosti jako postupem let jako si vybudoval, nebo takhle, řekl bych, vybudovali si to jméno mm, a jsou to mm, jako kdyby mm. fakt evropsky uznávání to rybáři, kteří v tom, v tom biznisu třeba zůstali a jsou mm -hmm. fakt známí. Tak jako. mm -hmm. jo, když to teď já načneme, když opustíme, už tě nebudu otravovat s těma kaprama, načneme vlastně uh, tu tvoji dnešní aktivitu, dnešní doby, vlastně ty si jak říkám, prvoligový závodník v reprezentant v plavaný, prvoligový závodník ve Feedru. Nebyl ty náhodou i uh, s reprezentací ve Feedru? Taky jsem Taky, byl. Taky, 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 taky. a v metod, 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 metod Takže ty jsi si dal minulý rok tři mistrovství? Ne, dal jsem si jich pět těch mistrovství. Jak to? No, potřebujeme mistrovství světa, ještě mistrovství Evropy a ještě mistrovství světa klubu. Takže, jasně, jasně, takže jasně. Já, Jenom než bych začal, jako kdyby o, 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 tady k tomu, tak bych se tam, tak bych se tam jako kdyby dostal, protože to je už jako takový konec příběhu. Tady k to, tomu mojho nynějšího, ty mistrovství světa, mistrovství Evropy a tady k to, tomu, to už to, to, je jako tak spíš konec jako to, toho, co, co, teď dělám. A já vlastně, jak jsem ty kapry skončil a začal jsem, začal jsem nebo přišel jsem k tomu splávku, který pro mě měl jsem k tomu jako učitele nebo ně, někoho kdo mě k tomu doved A ukázal mi, že tady existuje nějaká hlína, nějaká patentka, něco a začal jsem na ty závody s ním jezdit, nebo s tím týmem, tím Ostravským ten první rok, a, a nějak jsem se do toho ponořil a začalo mi to neskutečně zase naplňovat. Tak jako ti kapři na začátku, tak mi začalo neskutečně naplňovat to chytání na ten splávek, protože jsem to absolutně neuměl. Já jsem si to myslel, že to umím, ale já jsem přijel na závody a. Pamatuju si jedny z prvních závodů a seděl jsem vedle Pepy vedle Do dneška na to vzpomínám a bylo to v Mělníku na Labi a my jsme chytali a on na každý hod chytil rybu a já jsem třeba chytil ty ryby. Možná malinko, a on na každý hod zkrátka chytil tehdy rybu jo, a já jsem chytil třeba tři a on chytil osmdesát. Pro mě to bylo úplně neskutečné, jak je to možné. Jo, a teď jsem si o tom vyslechl historky od těch lidí, jako Každý mi zaručeně řekl, ten má nejlepší krmení a ten má to a to, a všechno to byly blbosti. Ale ti lidi tomu věřili, ale já jsem tehdy a tak, jak jsem cílevědomý člověk, jako v celém životě ve všem, co dělám, tak já jsem se s tím nespokojil, že Pepa Konopá chytne 80 ryba, já 3 já jsem chtěl chytit 81. Jo, a, a, a začal jsem na tom pracovat a začal jsem na ty, ryby, na ty ryby chodit a ještě častěji a ještě častěji a začal jsem jezdit na ty závody a chytat v tom soutěže druhou ligu jo, a tak různě tím vývojem jsem si prošel a začal jsem zkrátka chtít a já v životě, kdykoliv jsem cokoliv chtěl, tak jsem to dokázal. A i v tady k té plavané jsem jednoznačně chtěl zkrátka to pochopit, chtěl jsem vědět, proč to tak funguje, jak to funguje a chtěl jsem být úspěšný, mm -hmm. protože mm -hmm. tak mám nastavené, nastavenou svoji mentalitu. A tomu jsem začal obětovávat potom to, co těm kaprům, tak ještě více té plavané, a vlastně v té plavané se to stalo mým jako naprostým životním jako, jako, dominantou mojeho života a když pominu práci a rodinu, kterým věnuju, věnuju zbytek času, tak vlastně všechno věnuju jenom eh, té plavané nebo tomu chytání těch ryb a jak jsem tu plavanou začal chytat, tak než jsem si to všechno naučil, tak mě neskutečně bavilo taky jezdit na ty tréninky a naučit se chytat eh, na odhoz, jako s odhozovým splávkem, na boloňku, naučit se chytat úkle, na naučit se chytat na děličku a hlavně to pochopit. Protože pro mě bylo nepochopitelné, že sedí 100 lidí v řadě s, se stejnou děličkou 13 metrovou a někdo chytne 20 kilo a někdo kilo. Jo? Já jsem to chtěl vědět, proč to tak hmm, je, proč to hmm, funguje. Hmm, hmm. Pochopit soustažnosti, začal jsem jezdit na ty mistrovství si ta se dívat tehdy, jo? podívat se, co tam dělají, proč jsou angličani nejlepší. E, začal jsem jezdit s českou reprezentací Umývat kýble, jo, jezdit jako pomocník. A chtěl jsem to zkrátka pochopit, a chtěl jsem se do toho dostat. Uhum. A chápal jsem, že není cesta ta, že řeknu: Tak já jsem Petr Klásek a budu nejlepší, ale že si to musím naučit a že si to musím vydřít od spodu. A, a takhle jsem na tom začal, začal jako kdyby pracovat. A nebylo to hned. Jo, nebylo to uhum. hned, že jsem měl na pět mistrovství světa. Jo. Bylo, musel jsem si projít tou fázi takového zklamání, že přijel jsem na trénink, tam jsem zachytal, v závodě už jsem zase nic nechytil. A proč to bylo a jak to bylo. Jo, a takhle, jako kdyby postupem času jsem se začal uh, jako zlepšovat, a začal jsem ty výsledky uhum. mít lepší a lepší, ale do té reprezentace pořád byl dlouhý kus, protože v tu dobu. U nás vlastně to zůstalo ještě z těch 80. 90. let, zůstali takový závodníci, řeknu starš, starší, nebo nevím, zaběhlí, nebo reprezentanti tehdy 20 let v reprezentaci 25. A byla to taková komunita lidí, každý byl dovozce nějaké značky mm -hmm. a bylo to nemožné. Teďka tam byl pepa konopásek, Láďa konopásek a řekněme, tři, čtyři dovozci nějakých značek v republice. A tam žádné místo nebylo pro nějakou kláska, který tady k, sice jako dělá výsledky, ale místo pro něho moc nebylo. Uhum. Tak musel klásek mít, umývat ty, ty kyble a nasávat tu atmosféru zevnitř. A, a takhle, jsem, takhle jsem v té reprezentaci začal na X šampionátek jako břehář, jako nic a a říkám, čekal jsem na tu šanci, která potom přišla. Zase to mělo soustažnosti s, s něčím, že jsem šel chytat do nějakého jiného týmu. E, a ten trenér vlastně toho týmu, kde jsem chytal, tak tehdy řekl: Jo, já ti tu šanci dám a podržel mě tam. Byl to Mirek Melcher, který mě vlastně tam tehdy v té reprezentaci mi řekl: Jo, já ti tu šanci dám a já ti tam podržím. A zkrátka, jedno z těch starých, řekněme v úzovkách, tak které repredal pryč a dal mi to místo a držel mě tam, i když vím, že v té době to nebylo jednoduché, protože Jestli. ten tlak na něho byl velký, ale on řekl: Jo, já mu tu šanci dám a mm, podržel mm, mě tam. A do dneška, ať, ať spolu vycházíme jakkoliv a je mezi náma cokoliv, tak pořád jsem mu za to vděčný, protože on mě tam, já jsem si to vědom, že on mi tu šanci dal a podržel mě tam a tak jsem vlastně v té reprezentaci začal. A než se dostaneme k tomu vlastně, jak to pokračovalo a pokračuje do dneška, což už se dostane patronu, na Patreonu, protože už nám tady končí, máme skoro hodinu a půl za sebou YouTubeová část, tak jo, musím říct, úžasný vyprávění, moc jsem si to užil a budu užívat i dál samozřejmě na Patreonu. A stejně jako každému, i to by dám možnost, nemusíš ji využít, na konci vzkázat cokoliv lidem, otevřít jakýkoliv téma, říct cokoliv by tě napadlo, než se rozloučíme s YouTubem. Je něco takového? Až ještě to jsme úplně dostal. To jsi mě <laughs> úplně dostal jako no řek, tak co, na chvilku si o ní měl. <laughs> co, ne, nevím, nevím. Jako Nemusíš to, vůbec, samozřejmě co jsi, vůbec. Asi fakt nevím, jako nebudu tady k, ze sebe si nějak, nějaký nějaké nevagý, jako mo, moudro nebo něco. Vůbec jako, ne, nevím, nevím. Jasně, jasně, já si myslím, že těch moudr tady bylo uh, už víc, moc se mi líbí ten tvůj přístup prostě chci něco, jdu si za tím a to určitě si myslím, uslyšíme ještě o, teď v té další částky z těch závodů a tak dál, protože všichni to o tobě tvrdí, že, že jsi nejzapálenější ze všech. Peťo, moc ti děkuji, bylo to úžasný vyprávění, nějaký tady tak, já se strašně omlouvám, symbolicky předávám placku rybomány, vždycky to dělám a já byl jsem si jsem zapomněl položit. Dám potom, nezlob se. moc ti děkuji, bylo to úžasný, my budeme pokračovat na Patreonu a třeba se někdy uvidíme. Děkuji moc, že jsi tu byl. Ahoj. No, není, není za co. Ahoj a to byl moment poprvé v životě na závodech, co jsem brečel. Hodně lidí jede na závody a řeší, co namíchal konopásek. Já ti říkám, já namíchám normálně tři kýble a říká, vezme si, který chceš, oni budou tři různé, já si vezmu druhý, a já si vezmu třetí a uvidíš, že tě porazíme. No, bylo to tak. Tak my jsme nebyli jako, že úplně jako super spolu. Jo. To, ne? ne? my jsme, ale je to dané tím, že my jsme stejní lidi. Za jeden kalendářní rok na těch závodech, třeba v letošním roce, co jsem se díval na plán, tak mám 160 dní. Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky.